České krávy mají rekordní dojivost. Lidé přestávají mít o dieselová auta zájem. Právě startují nové regionální zprávy. Krásný den. Dojivost českých krav v posledních letech v celku významně roste. Vliv na to mají podle ministra Mariana Jurečky dotace, které v uplynulých letech směřovaly do ustájení dojících technologií i na zajištění pohody zvířat. České dojnice prý patří mezi nejproduktivnější krávy v Evropě a celkově se řadí do světové nejlepší desítky. Podle statistik ministerstva zemědělství loni jedna kráva v průměru vyprodukovala 8061 kg mléka, což je zhruba o 361 kg více než německé krávy, které ještě donedávna patřily k evropské špičce. Absolutně nejvíce mléka ale produkují tzv. Dánské superkrávy. Pro televizi R1 jich Martin. V České republice je stále menší zájem o automobily na dieselový pohon. Některé automobilky dokonce již přestaly pracovat na vývoji vozů na naftu. Hlavním důvodem je vysoké znečištění ovzduší a tvrdší normy. Lidé také začínají mít čím dál větší zájem o automobily na alternativní pohon a do popředí se tak dostávají jak hybridní automobily, které kombinují benzinový a elektrický motor, tak i čisté elektromobily. Co se týče nákladních vozů a kamionů, tam ještě přechod na hybridní a elektrotechnologie chvilku potrvá, avšak ani tam je nelze do budoucna vyloučit. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto se s vámi pro dnešek loučíme, mějte se krásně a já se těším na viděnou opět příště. Slavnostní odhalení 20 metrů dlouhého obrazu na zdi Ústavu sociální péče Domova bez zámku v Náměšti nad Oslavou doprovodil kulturní program 36 dobrovolníků z 6 korejských univerzit. Předtím však za podpory pracovníků korejské společnosti KHNP pomáhali s kulturním programem a zlepšováním podmínek, například ve středisku Březejc pro zdravotně a mentálně handicapované děti, diakonii v Myslibořicích a řadě dalších zařízení a neziskových organizací. Věřím, že společné aktivity obohatily českou i korejskou stranu a vzájemné poznání, že zdařilá dobrovolnická akce bude důvodem k pokračování spolupráce. Pokud bychom měli možnost se podílet na dostavbě elektrárny, tak se určitě budeme věnovat spolupráci s místními a využijeme bohatých zkušeností z Koreje na podporu rozvoje tohoto místa. 이쪽 지역과 상생할 수 있는 여러 가지 협력 사업들을 펼쳐나가도록 하겠습니다. A zeď je obvykle brána jako symbol rozdělení, ale ne ta naše je totiž symbolem partnerství a spolupráce. Spojuje svět lidí s mentálním postižením a lidí zdravých, spojuje svět nebo českou kulturu a korejskou kulturu, takže vlastně dva kontinenty, ale má také ambici dostat umění do běžného života. Já si velice cením této spolupráce ještě z dalšího pohledu. A to z pohledu toho, že to byla spolupráce s několika dalšími organizacemi, které působí zde na Vysočině a které jsou stěžejní v sociální oblasti a v rozvoji sociálních vztahů zde na Vysočině. Obě země mají rozvinutou průmyslovou základnu, jsou podobně velké a nachází se mezi silnými sousedy. Projekty podobného typu mohou pomoci vzájemnému pochopení lidí obou zemí, což je potom důležité pro další spolupráci. Ale věříte u vás kas v Koreji, že naše srdce vám patří. Našli jsme nové přátelé.
Příjemné kulturní odpoledne bylo zakončeno pestrým rautem v kavárně Pohodička, která je sociálně terapeutickou dílnou a zapojuje do pracovního procesu lidi s mentálním postižením. Ti si v běžném provozu trénují obsluhu, přípravu nápojů a dobrého jídla, ale také komunikaci se zákazníky. Úžasný motýlek je vyrobený z pergamenu, úplně obyčejného pergamenu, a my se v dnešním pořadu na špacíru seznámíme s technikou, jak si takového motýlka nebo cokoliv jiného můžete vyrobit doma. Co je to vlastně technika práce s pergamenem? To je technika vytlačování vzorečku do pergamenového papíru nebo do pauzového papíru, pauzák jako. Mm-hmm. Takže takový ten klasický jako se tady pauzák, používá. Aha. Určitá hmotnost. Kolik musí vážit? 150 gramů na metr čtvereční, aby se do něj dobře tlačilo, vytlačovalo i vypichovalo a aby se netrhal. Potom i pěkně drží ty tvary. Aha. Když bych si chtěl třeba toho motýlka vyrobit doma, co k tomu všechno potřebuji? Tak. Pergamen víme. Podložka, šablona, pergamen, mm-hmm. Vytlačovátko. To jsou tyhle, ono to vypadá trošičku jako pero, ale na konci je kulička. Kulička a v různých velikostech. V různých velikostech, aha. Takže třeba tuhle. No. A můžete si s tím různě točit a obrys toho motýlka si udělejte. Kde seženu takovýhle šablony? Tyhle šablony, to je na vyšívání, zrovna tato je na vyšívání. Stáhla jsem si to z internetu, vytiskla v určité velikosti, která mě vyhovuje. A nebo potom, pokud je člověk šikovnej, tak si může něco nakreslit. No a zatímco já si tady prvně v životě zkouším motýlka, tak vy v prostřicích můžete sledovat, když na tomhle místě seděla paní Hanka a ne poprvé, ale už po XT zkoušela svého motýla. Tak si můžete porovnávat, jak je to poprvé, jak to dělá zkušený člověk, který už ovládá tuhle techniku v podstatě na výbornou. Teď si vezmete buď to zase kuličky a budete stínovat, anebo pak jsou takovýhle stínovátka. Ono to vypadá trošičku jako na manikýru a pedikýru. I to někdo používá, kdo nemá honem tak. Ty a nástroje. A teď co budeme dělat s tím? To budeme jakože... Vždycky se stínuje od linky. A nejsilnější ta barva, to bílý, bude u té linky. Vždycky u linky. Jo? A pak tak jako do vytracena. Jak dlouho trvá, než je hotový třeba takovýhle motýl, když to někdo umí? Tak mně to trvá tak asi hodinku, ne celou hodinku možná, tenhle ten motýl, co jsem dělala. Jak drahý je třeba tenhle koníček? Tak co se týče papíru, tak není to tak až drahý, ale ty nástroje, pokud chci mít dobré nástroje, aby se mi s nima dobře dělalo, tak tam je to náročnější. Tak dejme tomu, že takhle bych si to chtěla vidět. A teď jste říkala nějaká podložka. Podložka. Tak dáme silnější podložku. Aha. To vypadá trošku jako prkínko. Ta je vypichovací. Aha. Na to zase černou, aby to bylo dobře vidět. To je vlastně nějaká pěna, pěnovina. To je pěnovina. No, to je něco jako, když, jestli jste chodili třeba na čundry, tak taková karimatka. Tak, něco takového. Jasně. Jinak, jestli to můžu říct, tak je to klekátko zahradnický. Do zahrádky. Můžete použít i klekátko. Co největšího jste z toho vyrobila? No největší ty obrázky podle toho Alfonse Muchy. No. A ty mám zarámovaný v rámečkách 40x20. Aha. Takže ty mají nějakých těch asi 37 cm. Ono v podstatě tohle při troši šikovnosti zvládnou i děti. Zvládnou. Po svým. Akorát to chce dozor, aby si třeba něco nepichli do oka. No, no, no. A teď vám učím moje speciální pichátka. Polici budeme vypichovat celý ten obrys. No. Jsme směle u konce. A jdeme na to. Tak. Nůžky špičkama dolů. Mm-hmm. A takhle, takhle. Jakoby zhora. Ano. Takže takhle. Tak. A palečkem. Mhm. A teď teda se musím trefovat vždycky mezi dvě dírky. Ano, ale zase pod linkou.
pod linkou. Tady, pod linkou. Jo, pod linkou, pod takhle, linkou. Nesmím jít hora, musím jít ze spoda. Aha. Musíte jet pod linkou, vždycky do těch tak a prostřihnout. Aha. Tak jako, jakoby zhoupnout ty nůžky trošku. Jako takhle, takhle jo? No. Jako. Tak, tak. Jo, tak, to je ono. Aha. To je jako, abych vytvořil to zhoupkování. Tak. A jsme na konci. Motýlek je vystříhaný, myslím, že to nedopadlo až tak úplně nejhůř. Ne, určitě ne. Je pěkný. Můj originální motýlek. Delft je nizozemské město ležící v provincii Jižní Holandsko mezi Hágem a Rotterdamem. Je jedno z nejstarších historických sídel Holandska, proslulé architekturou, modře zdobenou keramikou a univerzitou. Delft založil lotrinský kníže Gottfried IV. Hrbatý roku 1071. Město rychle bohatlo díky místnímu zemědělství, řemeslům a obchodu. A v 15. století zde existovalo 140 pivovarských domů a několik tkalcoven sukna. Ve zlatém věku byl Delft společně s Amsterdamem nejvýznamnějším městem Holandska. Do konce 18. století byl Delft hlavním centrem řemesel, obchodu, výtvarného umění, vědy a kultury. Ani dnes se obyvatelé města nenudí. Na začátku července ožily uličky města obecním bleším trhem, kde místní obyvatelé mohou rozprodat snad úplně všechno, co najdou na půdě nebo v nejhlubším šuplíku. Zkrátka to, co už doma nepotřebují a mohlo by udělat radost někomu jinému. Centrem města je rozlehlé náměstí, kde se v době naší návštěvy konala velká multikulturní akce, která představovala kulturu různých národů celého světa. Plné náměstí se bavilo v rytmu hudby. Ochutnávalo nejrůznější pochoutky ze všech koutů světa a nechyběly ani workshopové dílničky a módní doplňky. A co dodat? No, že i když Delft je historické město, rozhodně nezemřelo a žije dál plným životem a stojí za to, abyste ho navštívili.